Tak, zdravím. Úvod našního natáčení je trošku složitější, protože Eliška drží kameru a kozí do toho furt strkají. Podívejte se na to. Ale proč jsme tady u koz? Protože bych vám chtěl ukázat, jak dělám tvrdý kozej sýra. Než jsem se k tomu odhodlal, k tomuhle videu, tak to trvalo opravdu možná rok, protože těch receptů, které jsem vyzkoušel, byla velká spousta. Některý, nebo u některých by ten výsledek byl docela v celku dobrý, ale zase, protože to děláme v domácích podmínkách, tak je to trošku složitější to udělat. Takže jsem zkoušel, kombinoval jsem různé recepty, které jsem našel jak na internetu, tak třeba i v knihách. A tak, jak to budu dělat já, takže takhle se mi to osvědčilo a to vám chci ukázat. No, podívejte se na ty holky naše, jo. To oni mají rádi a oni jsou takový hodný, takže i to mlíčko jejich je potom takový, určitě má jinou chuť, než když si potom koupíte mlíko třeba někde v krámu, protože ty zvířátka mají úplně jiný život, jiný režim, než někde prostě v nějaké velkofarmě, že jo, to si nebudeme nic zalhávat, jo. Podívejte se, nasypáno mají, tadyhle bobež už se snaží přimět naše kozičky k tomu, aby šly do říje, protože už se blíží podzim, jo, takže zase, aby jsme měli příští rok kůzlátka a bez kůzlátek by samozřejmě nebylo mlíčko, že jo. Jo, takže tady to jsou ty naše dojní kozy. Máme, ty už jim odpočívají. Jo, Barču znáte, tadyhle, jo. Barča ta bude mít až na jaře, ta ještě neměla kůzlátka, ona ještě sama kůzle, její teprv rok. Tak a aby jsem se vrátil k tomu sýru, takže jak jsem říkal, bude to taková kombinace různých receptů, tak už to dělám nějakou, nevím, možná 4 roku možná reel a opravdu je to nejlepší, na co jsem přišel, to se mi povedlo. Takže troufám si říct, že ta praxe teprve ukáže, protože je to vždycky lepší než nějaký prostě honem nějaký recept, podle něj to dělat a on to úplně tak nemusí být opravdu, že jo. Jo, takže tady odsáď se přesuneme domů a ukážu vám, jak na to. Takže, mám tady připravený také formy. Já budu dělat do dvou forem a na dvě tyhle ty formy potřebuju 6 litrů mlíka. Jo, to má 4 fašky po litru a půl. A v první chvíli nebo v první řadě musím to mlíko ohřát, aby se prostě pasterovalo, jo, aby se tam prostě zničily nějaký ty jak tomu řekl, odborně říkají, ty choroboplodné zárodky. Tak, takže budeme pasterovat, ne sterilovat, ale pasterovat. A to znamená, že chceme, aby teplota byla 73 stupňů a aby tam vydržela prostě nějaké chviličku, jo, stačí minutka a budeme mít hotovo. Takže tady prostě jenom dosáhnout té teploty a až to bude, tak vám hned řeknu, co s tím dál. Požadované teploty jsem dosáhl, takže teď budu potřebovat mléko vychladit. Napustím si tady studenou vodu a mléko tam předám, abych to měl dřív hotový, protože když to nechá samovolně, tak samozřejmě bude trvat strašnou dobu. Tak abych měl ještě rychlejší vychlazíno, tak tady mám takový sáčky s ledem, takže také do toho nořím a tím uspíším to chlazení. Jo, a budeme teď to potřebovat ochladit na teplotu nějakých 37-38 stupňů. Jo, to by bylo takový ideální. Jo, takže trvá to tak zhruba, já nevím, nějakých 10-15 minut. No, když by se ještě voda jakoby častěji změnila okolo hrnce, tak to bude trvat dobu kratší, to je jasný. No a to už si potom dějete každý, jak chcete. Já to dělám takhle. Jsem na 37 stupních, nebo ne já, ale to mléko. Teď to vyndám z té ochlazovací lázně a přidáme si řidlo. Jo, to se nechá normálně koupit prostě na internetu, seženete, není to žádný problém, jenom uchovávat potom v lednici. Jo, takže jdu na to. Dám to si řidlo, dávám
3 ml. Kolik by se přesně mělo dávat? To jsem se ze začátku nikde nedohledal. Takže jsem to prostě dal tak, jak jsem to dal. A ono to fungovalo, takže to takhle prostě dělám po každý a už jsem se dál jakoby potom nepídil, kolik by to správně mělo být, jo? Takže 3 ml na 6 litrů mléka. Jinak, co se týká tohoto kozího mléka, tak neskoušel jsem teda dělat z kravského, ale myslím si, že by to mělo být asi stejný. No, takže když by někdo chtěl vyzkoušet kravské mléko, myslím si, že to bude podobné. Takže mám tam to sřidlo a teď mléko nechám pod pokličkou, aby ta teplota se tam držela na těch 38 stupních. 38, 37, jo, je to prostě takový, to už ten jeden stupeň nehraje žádnou roli. Vím, že jsem to jednou dělal, že jsem nějak jsem se zapovídal a bylo tam 35 stupňů a fungovalo to stejně, jo, takže je to úplně jedno a myslím si, že stupínek sem, stupínek tam v našem domácím prostředí nehraje žádnou velkou roli. Tak, mám tam to sřidlo a teď budu čekat přibližně, já nevím, nějakých 3/4 hodiny. Ono už se začne tuhnout po chvilince, jo? Už se to tam začne vysrážet, ale necháme to 3/4 hodiny dostat. Po 3/4 hodině to vypadá zhruba takhle. Vidíte, jak je to krásně oddělený, ta syrovátka od té sířeniny. A já ji teď takhle vezmu a takhle ji celou metlou rozsekám. No, vůbec se toho není třeba bát. Udělat z toho takový malinkatý kousíčky jenom. Jo, koukněte, prostě jenom taková rejžička, takový nic, jo. Tak. A takhle to nechám zase aspoň půl hodiny. Možná lepší to bude 3/4 hodiny prostě sednout. Ona ta sířenina prostě klesne ke dnu a syrovátka zůstane oddělená nahoře. Takže mám to odstátí a teď syrovátku předsedím, abych oddělil tu sířeninu. Takže předsedník. No, vidíte, že je krásně usazená na dně. Mám to hezky tak krásně vypočítaný, že si vím, že se to tam vejde. Samozřejmě ještě musím, Boniško, pojď blíž. Tak, aby nám to tam pěkně ta syrovátka odtekla. Tak, Boniško, zatím to můžeš vypnout, já to tady srazím. Takže to mám krásně oddělený, podívejte. Samozřejmě to ještě plný syrovátky, tak to prostě je. Tak, nadáme si to do formy. Jo, takhle to krásně to takhle vypadá. Ale trošku to zmáčkneme, aby se nám to spojilo lépe. I když to se nemusíme bát, že by to nebylo spojený. Ale hned vám za chvilinku vysvětlím, proč je to takhle lepší. Tak nevím úplně přesně, jak mi to vyjde na tu druhou, abych to měl stejný, ale jestli bude někde o malinko víc, někde méně, to úplně jedno. Pěkně to tam uhňácám, proto, aby se mi to co nejlépe spojilo dole, protože teď je to ještě hodně nabobtnalý, ale já to hned teď vezmu a hned teď to otočím, jo?
takhle, abych potom měl nějakou fazonu, aby to hezky vypadalo, aby to nebylo moc. Takovýhle, aby to nebylo, jo? Aby to bylo pěkně krásně všude spojený, jako jednoměrný. Takže zase sleju syrovátku, protože teď tam toho je hodně. Zase umáčknu, jo, ona se nějaká vyteče. Jo. Tohle to, co teď dělám, je docela důležitý. Jo, párkrát to takhle otočím hned. Vidíte, už to jde i dokonce i líp, už se mi tam krásně vejde. A teď to nechám bejt. Takhle, jak to teď mám, tak to nechám prostě stát a nechám z toho tu syrovátku odkapávat. Jo? Přibližně za 5-10 minut přijdu a znova ten, ještě sem, a znova to vezmu, celý to vyklopím a zase to, co bylo na dně, dám nahoru a naopak, že jo, jo? A také to budu prostě dělat ze začátku. Ze začátku to budu dělat každých 5-10 minut, aspoň tak hodinu to budu otáčet a potom už to nechám díl, jo? Nechám to třeba otočení to třeba jednou, já nevím, za půl hodiny nebo za hodinu, jo? Ale budu to otáčet prostě celý den. To znamená, vždycky je lepší se vším si začít hned jakoby po ránu, aby do večera to bylo tak nějak, nechci říct, že sýr bude hotový, ale skončíme večer prostě s otáčením, jo. Jsem viděl nějaké recepty, kde se to prostě různě zatěžkávalo, kde se na to mačkalo, taky jsem to samozřejmě zkoušel, ale nebylo to ono, tohle to je prostě daleko takhle lepší, ono to tou vlastní vahou bude ta syrovátka z toho vytejkat, jo, a zbavíme se jí tak, jako kdyby jsme na to mačkali, samozřejmě chvilinku díl, ale bude to pozvolný, bude to lepší, než to tam narvat, namačkat, jo, pak vám to stejně leze těma dírkama ven, jo, není to ono. Takže takhle to budu otáčet až do večera a večera vám zase ukážu, co s tím dál, takže teď si jdu pustit atletiku a jdu se dívat. Takže tady už mám odkapáno, podívejte, o kolik to zmizelo a ještě to není konečná. Tady už mám nějaký sejry, který tady mám delší dobu a dělám to tak, jednak tady mám na nějakých špejličkách, jo, aby byly malinko aspoň trošičku ve vzduchu, pokud to jde, a prostě mi cestujou, nebo já je přendávám. Tohle je nejstarší, tohle je nejmladší, taky vidíte, že je tam rozdíl ve velikosti, protože ty už jsou přece jenom jakoby seschlý a stvrdlý. Takže udělám to tak, že tenhle ten už bude k jídlu. To je jo, vidíte, krásně tvrdý sejra. Tak a tyhle, které tady mám, popondám, povotočím, ty přijdou potom na řadu později. Jo, a takhle to prostě dělám, abych měl prostě od toho nejstaršího po ten nejnovější. V průběhu samozřejmě to otáčím, jinak neřekl jsem asi, že to mám v lednici, no, takže je to v ledničce. Tak, pěkně po pořádku, aby to bylo. Vidíte, tady jsou čerství, ty ještě pouštějí syrovátku. Můžeme osušit čistým hadříkem. Tak, a tady budu místo na tyhle ty nový dva. A to udělám tak, že si je vyndám a osolím. A osolím je fakt jakoby festově, jo. Vyndám si na dlání lžíci soli a krásně to v tom takhle obalím jenom ze všech stran, jo. Tak, takhle obalený, oklepu to trošičku, takhle obalený, to sem strčím. A budu otáčet. A zase budu ze začátku otáčet častějiš. A že tam budu mít delší dobu, a nevím, třeba cirka týden, tak už se stačí třeba jednou za den, jo. Nebo když si vzpomenete, ono se tomu nic nestane, jo. Takže
sýr je nasolenej. Jednak teda, protože jsme to předtím nic nesolili, tak dostane i slanou chuť. A taky samozřejmě ta sůl to konzervuje, jo. Takže když to budeme mít dlouho v lednici potom, tak máme jistotu, že se nic neskazí. Tyhle ty sýry jsou přibližně 4 týdny starý, jo. Takže také to tomu potom vypadá. Je dobrý, pokud máte lednici s větrákem, pustit do toho trošičku vzduchu, aby tam ta syrovátka se malinko z toho odpařovala, jo? Protože konkrétně teď za začátku hodně ta sůl to z toho bude vytahovat. Jo? Takže já si to strčím zpátky do lednice. Tak, teď za začátku poslední tyhle ty dva, ty nejčerstvější, budu otáčet několikrát vedeně. Jo? No vidíte, míčko už mám připravený. Zase na další síry. Takže také to vypadá. Já to teď nakrájím a ukážu vám, jak to vypadá vevnitř. Takže jdeme na to. Musím si na to vzít i druhou ruku, protože opravdu jakoby je to docela tvrdý. Tak, hukněte. Prostě normální sír. No, už jsem dělal i takové bublinky. Také to vypadá. Jako chutnám to tady před váma, nemusím, aby dělal, jak to je strašně dobrý, protože už jsem těch sejů snět nepočítaně, takže vím, že jsou dobrý, to jako na to možná ruku do ohně. Takže, jak říkám, měsíc, možná klidně i díl, je to na vás, až to ochutnáte po měsíci, řekněte si, chci to ještě tvrdší, nebo nechci, to už je na vás. Z kravského mlíka si myslím, že to půjde taky. A nezbývá mi teda nic jiného, než asi, abych vám popřál dobrou chuť, ať se vám dílo daří, tak jako nám. Tohle ten recept opravdu je vyzkoušený, dělám to už fakt jakoby pár měsíců. A jak jsem říkal v úvodu, prostě je to kombinace různých receptů, které mi prostě nevyhovovaly. Takhle je to opravdu velmi jednoduchý, nic s tím neděláte. Uvaříte, ohřejete, vychladíte, dáte si řídlo do formy, pak jenom otáčíte a to bylo, takže nic složitýho na to není. Žádný prostě mačkání silou nebo cokoliv jiného, jo, také to prostě vypadá. Jinak je to prostě ze třech litrů mlíka, jo. To se myslím, že už jsem to tam povídal, jo, takže také to vyjde, no. Si spočítejte, kolik se dá koupit kozí mlíko, kolik ho prodávám, já to vám říkat nebudu, ale prostě každý si cenu udělá sám, že jo. Nehledně na to měsíc práce s tím v té lednici, elektřina taky něco stojí dneska, takže není to nic jakoby světoborného, co by se jako mohlo dělat jakoby ve velkém v těch našich podnikách. Moc kecám, jdu jíst. Mějte se fajn.